Je dán trojúhelník A, B a C. Sestrojíme osu AD úhlu B, A, C. Také sestrojíme osu úsečky AD. Dále, nechť osa úhlu A, B, C protíná osu úsečky AD v bodě K. Obdobně, nechť osa úhlu BCA protíná osu úsečky AD v bodě L. Označme si průsečík os úhlu jako I a my teď budeme chtít ukázat, že tento bod I je ortocentrum trojúhelníka LDK. Můžeme začít tak, že si všimneme, že bod K je švrčkův bod trojúhelníku ABD, protože leží na ose úsečky AD, což je stranou tohoto trojúhelníku, a osy příslušného úhla, to znamená úhlu ABD. Tím pádem tento bod K leží na kružnici obsané trojúhelníku ABD. Obdobně pak bod L leží na kružnici obsané trojúhelníku ADC. Teď si můžeme spočítat úhel DLC z obvodového úhlu jako DAC, což je alfa půl, pak úhel LDA je stejný jako úhel LCA, což je beta půl, a nakonec úhel KDA je stejný jako úhel KBA, což je beta půl. Teď si označíme průsečík úseček KD a LC jako M. A teď z trojúhelníka LDM si můžeme spočítat úhel LMD jako 180 stupňů minus MDL minus DLM. A teď úhel MDL je součet úhlu MDA plus LDA, což je beta půl plus gamma půl, a úhel DLC, neboli DLM, je alfa půl. A protože alfa půl plus beta půl plus gamma půl je 90 stupňů, tak i úhel DML, což je 180 stupňů minus alfa půl minus beta půl minus gamma půl, je 90 stupňů. Tím pádem bod I leží na úsečce AD, která je kolmá na stranu LK, a zároveň leží na úsečce LM, která je kolmá na stranu DK. Tím pádem je bod I ortocentrem trojúhelníka LDK, jak jsme chtěli ukázat.